Scholz nach Hause gebracht hat. Deutschlands Kanzler Olaf Scholz hat schon vor rund einem Monat einen Deal mit Abu Dhabi abgeschlossen. Konkret ist seine erste Lieferung von 137.000 Kubikmetern verdächtige Akten. Třeba včera jeden filmář řekl, že když jsem se díval na ten film, tak jsem tomu nevěřil a měl jsem pocit, to jste ale stejně vytáčeli, ne? Ty další. Dnes sme pre vás opäť poskladali celú mozaiku nádherných ľudových piesní. Všetko viem, hej, že Boh je napríklad omnipotentný.